Dámy a pánové, dobrý den. Jmenuji se Petr Ivanko, jsem realitní makléř a chtěl bych vám dnes ukázat zákulisí mé práce. Pojďme na to. Ten příběh začíná tak, že mě oslovil klient, zda bych mu nepomohl s prodejem bytu, který donedávna pronajímal. Jak můžete vidět, byt byl bohužel zdevastován nesprávnými nájemníky. Díry ve zdech, téměř všechny žaluzie jsou poničené, dokonce chybí klika a několik lišt. Nájemník se ještě pokoušel malovat. No, posuďte sami. Plán je jasný. Musím tento byt vrátit do původního krásného stavu a zvýšit jeho atraktivitu. To zahrnuje výmalbu, opravu všech poškozených částí a instalaci nových prvků. Pro maximální efekt taky využiju home staging, aby byl byt prezentován co nejlepší světle. Kromě profesionálních fotografií se vytvořil 3D půdorys, virtuální prohlídka a videoprohlídka, která sloužila k aktivní propagaci na sociálních sítích a zajistila obrovský dosah na cílovou skupinu. Po 19 dnech inzerce a 12 prohlídkách se byt zarezervoval. Pokud hledáte spolehlivého makléře, který se postará o celý proces od začátku až do konce, neváhejte mě kontaktovat. Jsem tu pro vás.